Takže servus, tohle je můj první jakože osobní video, ale mám tady kámoše, tamhle někde, tamhle, Kořínek se tady pokusí přeskočit naši obrovskou řeku, tak uvidíme, jestli se mu to vyjde. No, už tam mám za účel. Ale jo, nějak to dal. Ještě na zpátek prej. A chcem, aby se... Tak tohle byl podvod. Tak tohle byl jako podvod. Tohle bude diskvalifikace. Tohle se fakt nepočítá. Budeš diskvalifikován. Jo. No a ještě na zpátek, jako to byla diskvalifikace. Tady mrdnou přes ty kořeny. To jsou moje děti, vole. Vzdáváš to? A pumej up. Skákej! Do 5 vteřin budeš diskvalifikovaný. 1, 2, 3. Takže ten tam krásně zaučel. A tohle bude asi pro dnešek konec. Servus!